Ivica, hajde, znate li ako me radi? Sen, učeri, znači popali, pomažu sam se, samičko, nisko, kukulka, akvarma.
Killing.
kočka. Tím byla při těle a... Krásně, to mi líbí. Na košíku čím víc kusů přivodíte, tím víc ušetříte. Košík.cz Tak vážení přátelé a kamarádi, tak jsme dojeli do obce Nebuželi, zaparkovali jsme, no a ráno půjdeme do Brnic, no. Kamaráda jsme nebyli u Bobra, jsem měl spodu v Bosíni. A to je pospíchá, tam ještě nebydlí. No a... Teď se půjdem do Brně, za holkama. Tak se maj. Včera mi dcera volala. I přijedu, a to bylo smutno. No, co se dá dělat? Pívá Patrik Kelly, když mi bylo ještě 16. Pápa Kelly, ten je
špičku a 2002 umřel. To je myslím 2002, tam na 2 měsíce umřel. Se loučil. No. Tak se krásně mějte. A zítra vyšupejte holky. Bude přestupný rok nějak. Takže holky, to jsem nevěděl. Tak ženský šupají od rána. Tak možná pojedu v noci. Tak se mějte krásně, ahoj, ahoj.